Ahoj fanoušci Photoshopu. Dnes si předvedeme, jak z našich krásných nablízkaných fotek vytvořit staré poškrábané pamětní fotografie. Ukážeme si to na fotce moderního města Sydney, což bude nakonec vypadat i hezky kontrastně. Nejdříve si obrázek převedeme na inteligentní objekt, protože na něj budeme aplikovat pár filtrů, které třeba budeme chtít v budoucnu změnit. Klikneme pravým tlačítkem a převést na inteligentní objekt. A rovnou jdeme do filtrů a do galerie filtrů. Zvolíme texturu, zrnění, pro tenhle obrázek se mi líbí intenzita 35, kontrast 0 a je důležité, abychom zvolili typ zrnění zvětšené. Zvětšené zrnění nám obraz zároveň i trochu rozostří, což je pro staré foto žádoucí. V galerii filtrů máme hotovo, klikneme na OK. Dále trochu stmavíme rohy fotky. To se dá udělat prakticky nekonečným množstvím způsobů. My si ukážeme jeden z těch více sofistikovaných. Klikneme na filtr a na korekce objektivu. Potom na vlastní a stmavíme vynětu doleva na něco kolem minus 60 a OK. Protože jsme předtím vrstvu převedli na inteligentní objekt, můžeme pod ní vidět filtry, které jsme použili a dál s nimi pracovat, což je prostě super. Tímhle očičkem nahoře všechny filtry vypneme a zase zapneme. Další bod programu je kolorování fotky na starý sépiový odstín. V přizpůsobení klikneme na odstín a sytost, zaškrtneme kolorovat, odstín nastavíme na 25, sytost na 15 a přidáme trochu světlost na 10. Samozřejmě pokud chcete fotku více žlutou, celkově více barevnou nebo třeba černobílou, nastavte si parametry podle sebe. A pokud tam okno s přizpůsobením vůbec nemáte, stačí kliknout na okna a přizpůsobení zaškrtnout. Teď fotce přidáme trochu kontrastu. Nebudeme používat přímo kontrast, ale půjdeme zase do přizpůsobení a zvolíme mapovat na přechod. Klikneme někam do prostoru přechodu, barvu stínu nastavíme na tmavou hnědou 241 604 a světla necháme čistě bílé. OK. Že by nám to obraz nějak extrémně zkontrastnilo, se říct nedá, proto změníme režim vrstvy na překrýt. Tahle metoda je trochu agresivnější, než kdybychom použili samotný kontrast a také nám dává možnost fotku barevně doladit. Co by to bylo za starou fotku, kdyby nebyla trochu poškrábaná? Vytvoříme si novou vrstvu Ctrl-Shift-N, pojmenujeme ji škrábance a vyplníme ji černou barvou popředí s kratkou Alt plus Delete. Vyplňování černou nebo bílou barvou je nejrychlejší, když nejdříve zmáčknete klávesu D, barvy se vám automaticky nastaví do základní podoby, tedy barva popředí černá a barva pozadí bílá, a pak už jen stačí znát zkratku Alt plus Delete, která vrstvu vyplní barvou popředí, a zkratku Ctrl Delete, která pracuje s barvou pozadí. Dále klikneme na filtr, galerie filtrů, textura, zrnění, typ zrnění nastavíme na svislé, intenzita 80, kontrast 75, OK. Režim vrstvy změníme na závoj a škrábance jsou na světě. Nyní fotce přidáme takovou trochu pomuchlanou patinu. Vytvoříme novou vrstvu, nazveme ji třeba pomuchlání. Ujistíme se, že máme vlevo základní barvy, tedy bílou a černou. Potom klikneme na filtr, vykreslení a oblaka. Režim vrstvy nastavíme na přikrýt a krytí na 50%. Obrázek nám to hezky pomačkalo. A teď už na scénu přichází nejpůsobivější zákrok, a to je překrytí texturou. Obě textury, které jsem v tomto videu použil, si můžete stáhnout níže kliknutím na odkaz. Klikneme na soubor, umístit vložený, pokud máte starší verzi Photoshopu, tak tam budete mít jen umístit. Tady naši texturu najdeme a dvojklikem otevřeme. Já už ji mám připravenou, takže mi přesně sedí do obrazu, ale pokud bude mít vaše fotka jiné rozlišení nebo poměr stran, jakože s největší pravděpodobností bude, chytněte ji za roh a přizpůsobte velikosti vaší fotografie. Potvrdíme enterem. Dále už jen změníme režim vrstvy na měkké světlo a je to. Takhle to vypadá bez textury a takhle s texturou. Můžete si zvolit i jiné režimy vrstvy než je měkké světlo. Hodí se k tomu víceméně vše tady v tom sektoru. S tím už si můžete sami zaexperimentovat. Protože vyrábíme opravdu starou fotku, vložíme do obrazu ještě jednu texturu, která nám je zašpiní a vytvoří takové hezké puntíky. A je úplně jedno, že původně to byla textura nějakého popraskaného betonu. Vložíme ji stejně jako předchozí texturu. Potvrdíme enterem a jelikož chceme, aby se nám do obrazu vykreslily jen ty tmavé body, změníme režim vrstvy na stmavit.
Krytí nastavíme zhruba na 50%. Už máme naše starodávné foto téměř hotové, ještě to chce pár obrazových úprav. Najedeme na přizpůsobení a klikneme na křivky. Jak přesně křivky fungují, budu popisovat jindy. Nyní bude jen stačit, když se pokusíte vytvořit podobnou křivku jako já. Nejdříve si na křivce zvolíme 3 záchytné body v průsečících mřížky a ten úplně nahoře vytáhneme trochu doleva nahoru. Úplně na závěr můžeme fotku ještě trochu odbarvit. V přizpůsobení klikneme na odstín a sitost nastavíme na -25. Tak a je hotovo a naše fotka vypadá rázem o 150 let starší. Pro zajímavost se podíváme, jak vypadala naše původní fotografie. Znovu je vložíme do obrazu. Tak, je to poměrně radikální rozdíl. Pokud byste fotku nechtěli až tak starou, stačí jen snížit krytí textur nebo je úplně vypnout. Krytí textury 1 například ubereme na polovinu, puntíky dáme pryč úplně a škrábance zredukujeme taky na 50%. Hned je fotce o 50 let míň. Díky moc za pozornost, pokud se vám moje videa líbí, není nic jednoduššího než kliknout na odebírat, abyste byli včas informováni o mé další tvorbě. Pokud máte rádi Facebook, třeba vám přijde vhod i facebooková stránka photoshopových orgií. A pokud nemáte rádi Facebook, ale máte rádi Twitter, už tam i photoshopové orgie působí. Vaše případné dotazy ohledně Photoshopu můžete psát přímo do komentářů pod videem. Dřív nebo později na ně s téměř 100% pravděpodobností odpovím. Photoshopu zdar, ahoj příště. Řekni to bez chyby, řekni to bez chyby, prosím, prosím. Vyplňování. Vyplňování černou nebo bílou. Díky moc za pozornost. Pokud se vám moje...